Dámy a pánové, vítejte u dalšího podcastu, který je určen uh, učetním uh, lidem, kteří se kolem učetní profese pohybují a dneska s Lenkou Novákovou. Uh, ahoj Lenko. Ahoj Libore. Uh, mám rychlou první otázku. V současné době, uh, když to řeknu správně, když tak mě oprav, small, medium and corporate leader pro Českou a Slovenskou republiku v Microsoftu. Ano, je to tak. Co to obnáší, ta pozice? Co to obnáší? Obnáší to potkávat se se zákazníky, přinášet jim nové výzvy, přinášet jim různé možnosti, jak by mohli lépe posilovat oblast, svoji svou oblast podnikání. Mám dedikovaný tým, takže vlastně pracuju s lidma, to mě hodně baví a obecně je to edukace toho trhu také. Je to edukace toho trhu, kam se vlastně ty technologie posouvají, že to, co platilo včera, už dnes neplatí, a hlavně, co se snažíme, tak snažíme se pomáhat lidem. Zde je zjednodušovat práci, zjednodušovat procesy, tak a vlastně, aby jsme jim ulehčili život. Já se ptám záměrně, vzhledem k tomu, a, a, proč do jisté míry si tady taky povídáme, že když se vrátím na, na nějaký tvůj počátek, jak si profesní kariéry nebo profesní dráhy, a tak si začíná v oblasti učitnictví. Ano. Zpracování učitnictví. Tak, ano, jak, jak je to vzpomín, tak. Jak vzpomínáš na ty začátky? Já velmi ráda, já vlastně upřímně, já jsem začala pracovat, nebo no, pracovat asi od takových 15 let, vždycky jsem měla nějaké brigády. A jedna z mých vlastně počátečních brigád byla, že jsem mohla dělat v oddělení interního auditu ve Škoda Auto. A tak vlastně jsem zjistila, že existuje účetnictví, tak jsem zjistila vlastně, že, by sem, že se mi to líbí, že se mi líbí čísla počítání, controlling, ta kontrola té organizace. A takhle jsem se dostala k učitnici a já na to vzpomínám strašně ráda. Uh, zkažu, že jsi začala tou, jakoby tobě se vlastně v té uh, dráze, řekněme, to můžu říkat dráha, a míchá učitnictví s auditem. Je, ano, tam je, ano, Protože je to teď si zmínila interní audit, ano, ano. což byla nějaká roční stáž ve školce. Uh, když vzpomínám ještě, tak tam byla bakalářská práce. Ano, na, ano, na, na ano, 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 je, to, je to pravda. <laughs> <laughs> Internet píše různé věci. Ano, ano, ano. A ale pak tam bylo klasické zpracovávání účetnictví. Ano, ano. A na, na, na to plynuje navázala? To, to, začínalo někdy během magisterského studia? No to vlastně začalo ještě dřív, ještě na gymnázium. Já Úplně. jsem měla různé brigády vlastně na gymnázium a jedna z těch brigád vlastně bylo v účetní firmě, kde jsem vlastně fungovala jako recepční administrativní výpomoc. A vlastně už na tom gymnáziu jsem se takhle setkala s účetnictvím a líbilo se mi to. Mě ta vlastně profese obecně mě strašně natkla a pro mě ten účetní v těch mých 16 letech byl vlastně někdo, kdo je vlastně vysoce postavený a má hluboké znalosti. A tehdy to bylo zpracovávání nějakých dokladů papírové, v papírové ano, podobě. Ano, ano, všechno to bylo v papírové podobě. Ještě si pamatuju, jak se na to dávala časové razítko, tak též automaticky. <laughs> Takže manuálně, no, všechno. A už, už tehdy jsem měla představu o tom, v těch, v těch svých malých chvatech studentských, je, že jak si účetní je někdo. Ano, ano, přesně tak. A já dokonce, když jsem se rozhodovala, O, o, vysoké škole, na jakou vysokou školu půjdu, tak já jsem věděla, že chci dělat učetnictví. Já už to bylo na začátku už to bylo na Už to bylo na, začátku, na začátku na Vysoká škola ekonomická, tak. ano, ano. fakulta financí a učetnictví. Ano, přesně oboru učetnictví. Ano, oboru učetnictví. Obor učetnictví. To jsem měla od začátku jasno. Ty jo, pak mě teda napadá, kde se to zlomilo, že si z té oblasti vlastně ode, odešla, protože když ještě zaspomínám, tak to bylo vlastně teda v průběhu, v průběhu toho studia, zpracovávání účetnictví, vedení účetní agendy a pak tam byl audit zároveň. Ano, po škole. Ano, ano. Velmi krátká. Ano, velmi, ano. velmi krátká epizoda. Ano, ano. Si... A pak najednou pryč, nebo minimálně pryč z toho poradenství. Ano, ano, ano. A začal si pracovat pro uh, Group for Security. Ano. Ale v těch financích a v, to, v tom účetnictví. Ano, ano. Zůstala jsem, vlastně jsem přišla sem do kontrolingu. A teď jenom dělám takovou, takovou jakoby zpětnou rekapitulaci. A tam se zlomilo jednak to, že jsi odešel z poradenství směrem do korporátu? Ano. Proč? Nebavilo tě? A, a, a možná i otázka, pardon, ten audit. Nic, nic proti? Ne, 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 to ne, mě, mě se ten audit bavil a bylo to ohledně nabídky, nabídku jsem dostala vlastně, jo, dostala jsem nabídku. Co se neodmítá? Musím říct asi, co se neodmítá, vlastně mě nadchla, nadchla mě ta nabídka, nadchla mě ten tým vlastně a nadchla mě ta možnost vlastně toho růstu. Takže to mě oslovilo a takže jsem si takže jsem si řekla, jo, proč ne, ráda bych to zkusila. A ono to taky už bylo v takovém, v tom v období, kdy začínala taková ta první krize v roce 2008, kdy vlastně tyhle ty, všechny, většina těch poradenských firm byla nějakým způsobem ovlivněná tou první krizí. Takže já jsem tak nějak jako by tušila už v té době, že by pravděpodobně mohly přijít různé, uh, různé externí vlivy, které, nebude, které bude velmi těžko, nebo já je budu schopná velmi těžko ovlivnit. Takže jsem si říkala, že lepší to pro mě bude teď ten krok udělat vlastně směrem té korporaci. Že odejít, odejít z poradenské vlastně ano, ano. firmy. A z externího zpracování účetnictví, auditu, a do společnosti, ve které si v tu chvilku dostala na starost projekt implementace Heliosu. Tak to je vlastně vedení celého kontrolingu. No. Vlastně. Jaké to, jak to bylo? No, já jako vlastně na, na každou tu práci nebo na každou tu uh, oblast, kterou jsem měla v pracovně na starosti, vzpomínám strašně ráda, protože jsem se tam strašně mnoho toho naučila. A mě to učení se baví. Takže. Ano. <laughs> Viděla, že se, že se nadechuju. Ne, vzpomněl jsem si na to, protože jsme se viděli naposled tak osobně rok a půl zpátky, když jsme dělali konferenci vlastně komory certifikovaných účetních a jeden z tvých prvních slajdů, když jsem si teď udělal nějakou zpátky v rešerži, bylo, kdo se nezlepšuje, přestává být dobrý. Ano, ano. A to je něco, co tě drivovalo už od počátku. Ano, ano, a to je, já si pamatuju, to je, já to mám z knížky, teď si už jako nespomenu, ze které to bylo ale je to, je to vlastně citát přesně, kdo se nezlepšuje, přestává být dobrým. A to mě provází zase od nějakých 18 let až do dneška. A je to citát, za kterým já si stojím vlastně a snažím se vlastně o něm diskutovat i s lidmi v mém týmu, aby se posouvali, zlepšovali, učili se, aby pomáhali vlastně skrz to učení se zase ostatním se učit zlepšovat se, koukat se na ten svět z jiného pohledu. Daří se to? Daří se to. Daří se těm mají, reagujou správně ty Reaguju tví správně, kolegové? A... Reagujou správně. I mý kolegové přesně tak, protože i Microsoft jako taková kultura, je, že vlastně my se snažíme pomáhat ostatním a vnitřní kultura je taková, že vlastně dbáme na to, aby se lidi učili a vzdělávali se. Takže třeba já u mě v týmu s lidmi pracuju tak, že chci, aby měli vlastně nějaký učící se skilling plán, když to řeknu v anglickém, výrazu, na celý vlastně 12 měsíců a vždycky po 12 měsících se na to spolu podíváme, jestli to splnili, nesplnili a co by třeba chtěli dělat příští rok. Hmm. Což Tož, Nikdy říkám, že o se právě tolik nemluví, ale přitom účetní určitě... Potřebuje být takovou osobou, která musí neustále reagovat na, na něco nového. Že? No. Změny v legislativě, je tak, nové je přístupy to... klientů nebo zaměstnavatele, nové transakce, které se objevují. Je to a... tak? je to tak. No. Já když se podívám třeba na mzdovou účetní konkrétně, tak ta vlastně se skoro učí permanentně, protože ty, ob, ty změny, které jsou třeba v oblasti daních a mají vliv na tu mzdovou účetní, tak to je vlastně permanentní se vzdělávání. No. A co se týče doňových novinek, které ovlivňují zase účetnictví, to je taky permanentní se vzdělávání úplně rok a různé vládní programy a podpo podpory, tak... To je si... nekončící proces pro ty účetní všechny, ano. A teď seš teď v současné době spíš jakoby v biznisové rovině, v tom, v, tom, v tom obchodu. Ano. Pracuješ stále s tím backgroundem, který, který jsi si postavila tehdy jakoby v, s těma účetníma datama, s tím účetnictvím a, a s, tím, s tím, že to má benefity a výhody, které ty teď vlastně děláš, řekněme, v každodenní nějaký Určitě má, agendě. určitě má a dokonce já musím říct, že třeba minulý rok jsme, jsem řešila vlastně se svým týmem tuto problematiku a to je i se vlastně kapitalizace cloudu. Takže já se vlastně s tím účetnictvím neustále potkávám, protože ono se to nezdá a třeba ten, kdo nemá té účetní znalosti, tak mu to nemusí ani připadnout. Ale to účetnictví je vlastně, nechci říct, jakoby každodenní téma, ale je to určitě každo, Týdenní téma v nějaké oblasti. A je to třeba kapitalizace cloudu, nebo je to odepisování různých vlastně cloudových služeb, které Microsoft poskytuje. A jednak z pohledu třeba komerčních zákazníků, ale taky z pohledu měst a obcí, které se snaží vlastně od nás získat nějaké know-how. Takže... Takže různé účetní systémy? Takže různé, různé byt... ano, a je to tak i různé účetní systémy, je různá pravidla, nebo pokud se implementují nějaké systémy, tak třeba jsou chyby. Třeba dneska jsem zrovna poslouchala, že zákazník má problém s DPH se stavou systému. Takže jak my mu můžeme pomoci? Jo, takže je to, ty světy se prolínají. No, bez zpravdu, to, to já říkám studentům na základech učitnictví, když mají odpor, mají a a říkám, no, nevíte nikdy, kde, kde ve finále budete, co tak? budete dělat. A rozhodně si myslím, že to, co se teď konci tady povídáme, tak se vám může hodit a vůbec nemusíte dělat, to má dát Jo. Upřímně, je to pravda. A já si pamatuju, ať jsem byla na jakékoliv pozici, tak já si pamatuju, že. Minimálně jednou za rok jsem od někoho slyšela, že cash flow je ten nej, nejdůležitější ukazatel na světě, který existuje. A ten, kdo si ho umí spočítat, tak má obrovskou výhodu před všemi ostatními. Hmm. Představuji si ty vytěšené oči jednak, jednak <laughs> studentů a jednak i v řadě, v řadě jakoby účetních kanceláří. Tím, jak prostě výkaz cash flow není, není povinný pro všechny no. účetní jednotky, tak řada účetních vlastně neví, neví jak. No, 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 co to je? Vždycky říkám, no teď máte všichni svoje peněženky a přece tam vnímáte, co vám do té peněženky teče a co vám z té peněženky no, odtéká, no. Že? Je to, tak, je to těžké si to pak představit, ale no. A dá to do řádku. A dá to do řádku, přesně tak. No, uh, ještě se vrátím uh, Group for Security. Uh, to bylo nějakých 9 let, přes 9 let. Přes 9 let, Skoro 10 let. No, poměrně, Skoro 10 let. poměrně, no, skoro deset, poměrně dlouhá etapa. No, je, Nad, je to tak, je to tak. No. Je, to, je to tak, ale, ale bylo to dáno tím, že si v průběhu vlastně toho období desetiletého se vlastně posouvala právě. Řekněme, že to bylo teda dobře v vedení kontrolingu, projekt implementace Heavy jsou už zmíněný, CFO, finanční ředitelka, a pak začal nějaký přerod do toho biznesu. Ano, je to tak. Tam jsem dostala vlastně v G4, jsem dostala šanci z toho finančního člověka si zkusit taky obchod, a pamatuju si jako dneska, když se mnou vlastně můj tehdejší nadřízený seděl a říkal Lenko, ty seš jak introvertní, tak extrovertní, zase jsi povaha obou osob, ale máš hroznou vůli se něco nového učit. A tak to pojď zkusit, pojď to zkusit na půl roku. No a z půl roku vlastně jsem tam doteď. Jsi do, dostala, dostala z, uh, období půl roku na zkoušku si, uh, si biznesové nefinanční, ano, nefinanční ano, roviny v tom, tom podniku. a zůstalo ti to. Zůstalo mi to a bylo zajímavé, že já jsem do toho obchodního přístupu vlastně přinesla ty finance, protože pro mě byla důležitá třeba pipeline a marže. Mhm. A to třeba vlastně přede mnou se vůbec nesledovalo a já jsem říkala, já ale vlastně ten obchod chci řídit na základě čísel, protože vždycky říkám, že čísla mluví a matematika mluví. Pak se uzavřela etapa uh, K4S a byla tam Adastra. Ano, ano, ano. A internet věcí, digitální, uh, digitální inovace. Zase, zase, může být, že to je zase přerod jakoby z biznesu do IT? Je to tak a zase vlastně, když o tom teďka tak mluvíme, tak to zase přišla nabídka, jo, přišla nabídka a já jsem už dlouho zvažovala, že už jsem vlastně deset let. Na vrcholu? Na vrcholu Taky. a že by, bylo zač že by bylo fajn zkusit si zase něco úplně od začátku, začít budovat něco a vlastně, co bych sama mohla vlastně si se podívat za, ty, za jako podívat se potom za záda a říct si jo, tak třeba v odsaď si vlastně dokázala od nuly vybudovat něco, co se, co se někam posunulo a jsou vidět čísla, jsou vidět zákazníci. Tak jsem nabídku přijala. Musím říct, že to bylo těžké odcházet po deseti letech vlastně z něčeho, co člověk dobře zná, do něčeho vlastně úplně do neznáma. A bylo to přesně takový krok do IT. Byl to rok pl plný, jako by vlastně byl to rok, kdy jsem se stoprocentně učila úplně nové věci, potkal jsem super lidi a hrozně ráda zase na to vzpomínám. No, bylo to těžké, ale bylo to výborný. A je tam v tobě kus, řekněme, vizionářství. Jakoby v Myslím v kontextu si, že toho, ano, co děláš a jak se posouváš. Je, je to taky, je to určitě také součástí toho, že já jsem, myslím si, že jsem vizionář, myslím si, že ano, ale častokrát uh, si třeba udělám business plán sama pro sebe nebo vlastně v té oblasti, kterou, ve které se zrovna pohybuji, si udělám business plán a pak vlastně zjišťuju, že vlastně tohle nejde, tohle nejde, tohle nejde, třeba si napíšu 6-7 bodů a zjistím, že jeden jde a já mám ještě takovou povahu, že třeba jeden den vlastně si pak uvědomuju, nebo si říkám, no ty vago, možná možná jsem udělala chybu, neudělala jsem chybu, ale druhý den se z toho vyspím a zase si řeknu, jo, Lenko, bylo to super, zbyl ti jeden bod, jdi za ním. Poučená. Poučená, ano. A je to přesně o tom, že člověk se učí z chyb a ta, ta, ten život je vlastně neustále se učení, se sbírání zkušeností, a že, tak člověk, když udělá jednu chybu, tak se potom vyvaruje toho i udělat po druhé. Takže tohle já vlastně říkám každému, že nevadí, že něco udělá člověk špatně, důležité je, že se z toho poučí. Uhum. Já vždycky říkám ano, a, a za každé a další ráno, protože prostě ráno člověk stane a, a řekne, dobře, tak včera byl špatný den, ale dneska je může to být, dneska může být to lepší. Že? A já mám přesně tu povahu, já třeba, když jeden den jsem, jako nemám úplně dobrou náladu a nestává se to často, nebo, si, nebo večer už si říkám, dneska toho bylo hodně, tak já vlastně ráno stanu a úplně jdu zase novou cestou plná energie. Uhum. Jenom možná pro představu, co je internet věcí. Co je to IoT? Jak by se to dalo? Lidsky popsat, popsat. popsat, tak lidsky popsat, uvedu to na příkladu. Když ještě byly otevřené obchody, tak v obchodech vlastně byly kamerové systémy. Tak ty kamerové systémy, kromě toho, že vlastně sledovali lidi, kam, kam třeba jdou, nebo, nebo kontrolovali, jestli se nikdo nechová nějak zvláštně v tom daném prostoru, ať je to obchodní dům nebo banka, tak internet věcí znamená, že vlastně ty data, ten obraz třeba z té kamery se dá ještě nějak vyhodnocovat. To znamená, že může třeba počítat, kolik je lidí v dané prodejně, nebo může přepočítávat konverzi třeba fronty, za jak dlouho vlastně se ta fronta vytvoří a za jak dlouho ty zákazníci jsou obslouženi. Nebo dokáže dokonce monitorovat anomální chování. Pokud třeba přijde někdo teoreticky přepadnout bankovní pobočku, tak to, že ten člověk se nějak chová, je třeba nervózní a nějak gestikuluje zvláštně, tak ten systém dokáže poznat, že v tom daném prostředí toho chování konkrétního člověka je anomální. Je zatím teda tu nějaká forma umělé inteligence? Ano, ano, je to umělá inteligence a jsou to další formy vlastně sbírání dat a různých matematických algoritmů. A pak Adastra byla nějaký roka čtvrt? Ano, ano. A přišla zase nabídka. A přišla zase nabídka. <laughs> Je to tak, že, že nabídky přicházejí? Vždycky Já tedy jako, musím evo... to zaťukat, musím to zaťukat, ale je to tak. Já zatím musím říct, že jsem měla vlastně v životě velké štěstí na to, že nabídky přicházejí a vždycky mě osloví vlastně můj budoucí nadřízený, se kterým si vlastně sednu a jsme tak nějak, jako máme souznění duší, když to řeknu takhle. Takže přišla nabídka do, uh, do Microsoftu. Přišla do Microsoftu. A, a hm, ne, možná jako osobní otázka, ale vzhledem k tomu, že... A pojďme říct, že v jiném díle podcastu jsem se bavil s, s, s Kovegoutem z Microsoftu, který je tam 20 let. A, A očekáváš zase nějakou jinou nabídku? Ne, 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 vůbec nebo ne, jako, to, nebo, ne, ne, ne. Ne, ne. Nebo myšlena, jestli, jestli je ne, člověk nechce říkat, že se dostal někam na vrchol, ale jestli je to toto uh, Microsoft, kde jako ano, tak tady jako pár let, protože to prostě dává smysl. Mně se to prostředí Microsoftu strašně líbí, protože je dynamický. Jo, Tam opravdu platí to, co platilo, když to přeženu hodně minulý měsíc, tak už teďka neplatí. Ten vývoj produktů je rychlý. E, různé. E, různé funkcionality jednotlivých vlastně produktů, které Microsoft nabízí, tak se vylepšují. Každý týden je vlastně release něčeho nového. Microsoft uvádí na trh nové produkty a mě ta rychlost baví a mě taky baví to, že ten Microsoft nutí všechny ty lidi Microsoftu, aby se učili, aby se vzdělávali, posouvali se dál. A mě baví i to, že to můžeme přinášet na ten trh a ukazovat těm lidem, jak můžou zlepšit práci jakoukoliv, kterou dělají. Jo? Ať je to od digitalizace, e papírové formy jakékoliv vlastně po implementaci jednoduchého účetního systému, který jim třeba zase ulehčí něco a bude propojen s další systémem, nebo jsou to vlastně nahrazování Skypeu Teamsem a ten tým se neustále vyvíjí, tak je, jsou to vidět nové funkcionality a zlepšení oproti Skypeu třeba. No. No, takže mě vlastně hrozně baví, mě vlastně upřímně i baví prezentovat lidem, jak já ten tým používám a co třeba oni doteďka neviděli, jak já jim můžu pomoct. Myslím, že lidem, lidem na ne, navenek, nejenom ne ne, ne lidem kolem sebe, ale. Ano, jako... ano, ano. Myslím, myslím třeba na konferencích nebo na vantů, schůzkách, uh, malým městům nebo i lidem v mém okolí, přátelům, kamarádům. To, ten, to, je, to je ten extrovert. To je tě ten je. extrovert, ano. Ne, ne, já musím říct, že je, jsem ráda někdy introvertní, že si vezmu ráda knížku a přečtu si. A, a možná tě překvapí, že ještě řeknu, že si ráda upřímně vezmu nějakou nějakou aktualizaci třeba daňových zákonů a ráda si přečtu cenové A to moc ráda dělám upřímně, ale z 80% jsem extrovertní člověk. Už to takhle bylo během tvého studia a teď jsem myslel teď konc zabřednu trošku, protože si neskončila jenom magisterským studiem, ale pak jsem měl ještě doktorské studium a výuka tam probíhala, v tom případě studentů. Ano, ano. už tehdy to bylo jako extrovertní, už se bez problému chodilo, už se bez problému chodila mezi studenty a, a, a vykládala jim co to je učitnictví. Upřímně to je doba, taky, na kterou já strašně ráda vzpomínám. A abych byla úplně upřímná, tak je, je to vlastně něco, ke čemu bych se chtěla jednou vrátit. To je vlastně takový můj vnitřní sen, že je to něco, k čemu se chci, já nevím, jestli za deset let, nebo za sedm let, nebo za 15 let, ale chtěla bych se vlastně vrátit k tomu učení, učení a vzdělávání někoho jiného. Teď ti tady dám ke veřejnou nabídku, můžeš uh, přijít povídat uh, o IFRS a Cloudu. No, samozřejmě. Ne, ale uh, toho, co se mi líbí, jako myslím si, že je strašně fajn, když se vidí z praxe s, s nějakými obrovskými zkušenostmi vrací zpátky, zpátky do školy. No, jako a mě se vlastně na katedře strašně, strašně dobře dělalo a vlastně vážím si plna lidí, kteří tam teďka jsou, takže je to takový můj vnitřní sen. Hmm. Tady z toho úplně vyplývá, že ten, ten drive v tobě po informacích, jako postuduje je prostě od začátku. Ano, to je pravda. Že ti, když to řeknu, nestačilo magisterské studium, musel jsi si odskočit na MBA, musel jsi si odskočit na PhD. Uh, teď jdu jako záměrně na tyhle ty dvě, uh, dvě studia protože jsi člověk z praxe, z biznesu, zužitkováváš tam někdy to, co si jaksi absolvoval ve svém doktorském studiu? Protože se kdy říká, že doktorské studium je spíše jakoby akademické studium, vyžadované samozřejmě uh -huh. po vědech právě, které jsou, které jsou ve škole. A, jo? Jak se na něj díváš zpětně i v rovině toho třeba využití Upřímně, mě vlastně jedna z věcí, která mě hodně pomohla a doteďka vlastně by pomáhá, tak bylo vůbec pracování třeba dizertační práce, protože na té já jsem dělala dlouho. Několikrát se mi dostala zpět na přepracování, za což jsem taky ráda, protože i tím se člověk učí. A já jsem se třeba vůbec naučila, jak udělat průzkum. Jo, to já jsem vlastně do té doby vůbec nevěděla. A teďka, když třeba řešíme, jak bychom si udělali průzkum v určité oblasti podnikání v České nebo Slovenské republice, tak já vlastně těším z těch znalostí, které jsem se naučila. Nebo uh, si také pamatuju, že jsem vlastně musela během studia publikovat články uh, v časopisech. Uh, a teďka, když vlastně píšu cokoliv, co bude kamkoliv veřejně, tak se přesně na to snažím koukat těmi očimi. A tehdy, když jsem vlastně psala ty články toho, že to bude číst někdo jiný a co si z toho odnese. Takže mě to studium určitě dalo hodně. No, já teda jenom u těch článků občas uh, jsem, jsem v té rovině, kdy nikdy jsem se pořádně nedostal do toho psát takové ty vědecké články, protože přesně si kladu občas otázku, jako kdo si co od toho odnest, čeká, odnese, to odnese jako, aby to hmm, bylo prospěšné hmm. pro někoho jiného. Uh, věc, kdy je o některých vědeckých článkách uh, tam mám tu otázku, takže vždycky myšlím ty víc ty prakticky orientované články. Jo, já to mám tak jako na půl, bych řekla asi, hmm. no, že, že já ráda filozofuji, ale je pravda, že jako jeden den to hodím na papír a když se na to druhý den podívám, tak už s tím nejsem o tom tak přesvědčená. No. Takže nechá se to odstát. Nechá se to odstát a pak se k tomu musím třeba za týden vrátit. No. Ty jsi dlouho ještě vedle toho svého působení eh, jakoby v, v korporátu, když tak mě oprav, eh, se ještě nějaký účetnictví vedla, ne? Ano, ano. A, a, teď, teď už je to úplně odpojený. Teď Teďka už... Prosím, tebe, už jsem jenom tichý společník vlastně v účetní firmě, ale upřímně, když se vlastně kamarádkou, která tu firmu vede pod tak se bavíme jenom o účetnictví nebo o účetních nov, daňových novinkách. Já o to, jestli, jestli, to tam jakoby je zarytý a zůstává to tam vlastně nadále. Jedna věc je samozřejmě to využívat pro tu každodenní praxi v tom, co děláme, kde jako a, a, v tom biznesu a, a spojování se těch, těch finančních účetních informací, ale jestli tam teda zůstává ještě ten vztah k tomu, k tomu zpracování účetnictví a tomu vedení, tak jenom teď jako Jo, jo, upřímně zůstává nadále, protože já jsem třeba upřímně velmi ráda, když mi někdo zavolá s dotazem, a poslední dotaz, který jsem dostala je, jak, jak, jak dostat do DPH fakturu ze třetí země zboží, takže já ráda vlastně, opravdu se i ráda se podívám do toho zákona, ráda se podívám vlastně do té judikatury, jak třeba vykázat tu konkrétní věc, nebo jak by se ta daná věc měla zaučtovat. Mě tohle to vlastně baví, protože je to pro mě zase vytažení z toho mýho normálního světa, z té krabice, ve které žiju a podívat se vlastně do něčeho, co se někam posunulo. Já třeba to nesleduju každý den. Tak je, je to vždycky: to, co jsi zmínila, že introvertní, ve smyslu, jako ráda si vezmu nový předpisy a nový zákony je to tak, a trošku se v nich počtu, jako co je nového. Jako. Je to tak, no, je to opravdu, co je tak se skleničkou vína u krbu někde. No, se skleničkou, je to taky se skleničkou vína často, ale je to tak, jako opravdu mě tohle to baví. Mě vlastně baví se třeba podívat na posady, jsem si četla teďka vlastně s paušálou na stravné, jak nově bude, jestli se vyplatí stravenka nebo paušál na stravné, tak já se ráda tady na to koukám vlastně, tak abych vlastně ten přehled měla nestrácela ho. Trošku tady mixujem samozřejmě účetní daňové věci, zmínili jsme i frase. Jak moc ve svém protože Microsoft, prostě návaznost na, na mezinárodní prostředí. Jak, jak moc se pohybuješ mezi mezinárodníma standardema, to znamená IFRS, a, a, a českou legislativou, a účetně daňovou. tak daňovou. Záleží to podle typu zákazníka. Podle typu zákazníka. Mám segmentu třeba zákazníky, který jsou mezinárodní, kteří jsou mezinárodní a potřebují třeba nějakou radu nebo potřebují vyřešit, jak kapitalizovat cloud podle IFRS nebo podle US GAAP. Takže, takže buď si vezmou konzultanty, nebo vlastně jim se snaží poradit jejich současný daňový poradce a my jsme jako třeba těch schůzek účastní. Na druhou stranu pak třeba nás usloví město nebo obce, že vůbec neví, že když si teďka pořídí nějakou cloudovou službu, tak vůbec třeba nevědí, jak ji zaúčtovat, co s tím mají dělat, jestli bychom jim nedokázali poradit nebo na někoho napojit. Tak my jim úplně radit tady v té oblasti nemůžeme, ale dokážeme je na někoho napojit, kdo jim vlastně pomůže, jak tu danou věc vykázat nebo danou službu vykázat. Na chvilku odbočím, protože se známe už tak jako dlouhou dobu, a sice virtuálně velmi často, ale tak víme o sobě. A byly časy, kdy si trávila spoustu dní po cesto, cestování po světě. Je to tak taky no. Jak, jak v tomhle tomu ohledu prožíváš v uplynulý rok? Uplynulý rok, no. Kdy mám pocit, že jsme se všichni někde zavřeli. Máme, máme režim omezený a... No, tak uplynulý rok, takhle, já musím říct, že z mého osobního pohledu já to vnímám pozitivně, protože já mám malou holčičku, takže já jsem se ji aspoň mohla stoprocentně věnovat. Na jednu stranu mě cestování chybí, že mě je jedno jestli cestuju do, do zahraničí, nebo jestli se podívám do krošních hor na místu, kde jsem ještě nebyla, já, mám, já preferuju hory třeba před mořem. Takže mě je jedno, jako jestli, jestli, jestli někam sednu do letadla a někam letím, nebo jestli sedneme do auta do vlaku a zajedeme si někam, nebo teďka jenom šlo líst na běžky a člověk před barákem vlastně mohl někam uh, si zaběžkovat na krátký výlet ale obecně cestování a výletování je pro mě jako pro člověka důležitý. Takže mě to, mě to chybí. Mě to chybí, protože mě to neobah, nebo neobohacuje úplně a potřebuji si vyvětrat častokrát hlavu, když to takhle řeknu, protože já tu hlavu vlastně dokážu vypnout ten mozek tehdy, když někam daleko odjedu, když to řeknu vlastně z toho místa, kde normálně pracuju a tu možnost teďka úplně nemám. Hmm. Já se... Ptám se samozřejmě trošku i jak s nějakým biznisovým jako rozsahem, protože bylo běžné, že jsme jezdili po konferencích, po mítincích prostě po světě. A, a samozřejmě s rozvojem online komunikace za sebe, můžeš říct s rozmachem Teamsu třeba, se najednou připojujeme vzdáleně od tam, tať, od kuď, jako kde jsme vlastně kde působíme. Já na škole řeším v zásadě výjezdy Erasmu, kdy, kdy student může na Erasmus, ale půjde tam virtuálně online. Hmm, hmm. Takže bude připojený do nějaké výuky vzdálené. A čeká, že se to změní? Jakože byste i v rámci třeba Microsoftu začali dělat zase nějaký uh, meetingy personální i, i, i post?: Upřímně myslím, že se to změní, ale já, můj, moje osobní predikce je třeba za tři roky. Hmm. Myslím si, že teďka hodně lidi se zvykli, kultura si zvykla na to, že vlastně většina věcí jde vyřešit online. takže ti lidi, kteří třeba předtím neradi cestovali, tak si myslím, že pro jim to teďka může být příjemnější, ale já nečekám nějakého nějako významného zlepšení nebo změnu situace oproti té současné době, třeba příštích 12 měsíců vůbec. Ještě teda zpátky k minulému roku, adaptace na to nové prostředí byla rychlá? tvoje zkušenost nějaká. Já to popisuju takhle. Já mám pocit, a teď že. Teď možná, pardon, že ještě do toho vstupuju. Jako, nemyslím to teď jako adaptování se Microsoftu na nový prostředí, Jasně. ale spíš jakoby těch zákazníků, těch klientů, těch firm. No, já to popisuju takhle. Já třeba ten první týden, kdy jsme museli zůstat doma, že se vlastně se zavřely kanceláře, tak já jsem měla pocit, že jsem sedla v pondělí ráno do žlutého autobusu Student Agency a vystoupila jsem v pátek v 6 hodin odpoledne a byla to nepřetržitá jízda. Jo, byla to nepři a takhle vlastně, když se, když mluvím s jakýmikoliv zákazníky, tak vlastně ty zákazníci ze začátku vůbec ne, jakoby vůbec si neuvědomovali, kolik toho času u toho počítače stráví, kolik navíc e-mailů vlastně ty lidi vygenerují zbytečných, které předtím nemuseli generovat, protože třeba automaticky si s někým potkali nebo automaticky si s někým zavolali a vlastně obecně ten digitální, čas, to strávení u toho Teamsu nebo u toho počítače se jim, se jim vlastně automaticky strašně zrychlil. Že člověk, když se podíval do kalendáře, a to byl třeba můj kalendář koncem řezna, začátkem dubna, že jsem tam měla schůzku za schůzkou, virtuální schůzku za schůzkou, že jsem častokrát neměla čas ani vyřídit telefonní hovor, který jsem měla zmeškaný, já nevím, třeba už z druhého dne. Takže pro mě se ten čas strašně zrychlil a trvalo mi tak 14 dnů, než jsem si to vlastně uvědomila. A když jsem se bavila se zákazníky nebo s jinými lidmi, které jsem vlastně potkávala pak v tom virtuálním světě, tak to všichni měli stejně, že si vlastně tak rychle přepli do toho virtuálního světa, že si vůbec neuvědomili, že ten virtuální svět jim sebral ten jejich soukromý čas nebo ten čas vůbec na oběd nebo na oddych. Hmm. Měla to příležitost nahlédnout do toho segmentu těch učitních firm? v té době, nebo teď I, i, přesto samozřejmě přes ano. nějaký ten tvůj vztah k určitým firmě, ale vůbec jako k, tomu, k tomu segmentu. Taky, taky, taky. A ta třeba ta zkušenost, kterou já vlastně mám zprostředkovaně, je, že i tam se všechno zrychlilo. A zrychlilo se hlavně inovace, uvnitř těch firm se zrychlily. Že to, co předtím třeba nebylo možné si představit papírově, tak najednou začala fungovat virtuální výměra dokumentů, skenování dokumentů, ukládání na nějaký OneDrive. A to u mnoha firm třeba předtím bylo naprosto nemožné nebo nepředstavitelné. No, někdy za to můžou taky ty kvěnity těch firm. Je to, je to pravda, je to pravda určitě, no, ale tahle doba je vlastně částečně donutila uvědomit si, že ten papír jako takový není potřeba, že stačí fotka dokladu nebo stačí nahrání dokladu na SharePoint, OneDrive, to je úplně jedno vlastně na nějaké medium. Že není potřeba se fyzicky potkat kvůli předání dokumentů? Není. Když jsme minulý rok dělali nějaký průzkum, tak jsme ty pohledy na, tu, na to zprocesování a třeba přenos dokumentů k, do účetní kanceláře, a, tak ty účetní by, jako měly různé zážitky. Včetně i samozřejmě karantény pro účetní dokvady, případ no, papírový. No. Jo. To je, to je tak to jsem neslyšela, to je zajímavé. Zajímavé příběh. ano, ano, opravdu, jo? že klient přiveze krabici a, a ta se dva dny nechá někde a, a po karanténě si ji vezmeš a začneš zpracovávat. Jo? To jsou ty extrémní případy, jak by to asi nemělo být. Nemělo být, ano. A jinak a si myslím, že je tam obrovský obrovský posun a v tomto ohledu samozřejmě do jisté míry jako díky za to období, které prostě vyprovokovalo reakci jak určitých firm, klientů a v tom segmentu, ve kterém ty se pohybuješ samozřejmě firm asi u všech, že jo? Ano. ano, ano. V současné době, kdo nemá e-shop, ne, tak nefunguje, že? No, je to e-shop, ano, je to pravda, no? že ten, kdo vlastně měl kamený obchod a nebyl schopen vlastně ho transformovat do e-commerce, do e-shopu, tak v tuhle chvíli je to pro něj musí být hodně těžké. Jaké jsou tvoje očekávání pro tenhle ten rok? Nebo možná plány, nebo jestli se dá plánovat vůbec? V Já vlastně upřímně radši, jako, je to těžké plánovat, jo, je to těžké plánovat. Um, moje osobní plány, já vlastně jako upřímně, že já jsem v tom už začala být taková skromnější, že je těžké plánovat i z týden na týden. Takže já teďka plánuju maximálně tak jarní prázdniny a ty doufám, že budou, že, že se Praha nebo střední Čechy nebudou zavřeny. Takže já teďka v tuhle chvíli plánuju tak jarní prázdniny a to je tak všechno, co plánuju. No. no a biznisově? A biznisově? rok 21. Rok 21 vidím opět vlastně hodně v digitální transformaci společností, organizací, měst, obcí, které ještě vlastně nebyly schopni naskočit do té digitální transformace a do toho, auto, do toho Vlastně v automatizované procesy, tak si myslím, že teďka ještě v tuto chvíli budou postupně naskakovat a snažit se hledat cesty, jak používat týmy, jak používat cloudové služby, jak si ušetřit různé vlastně uh, různé procesy, které třeba dělají. Tak myslím si, že ta digitalizace automatizace bude mnohem víc pokračovat. Hmm. Je, je, to tam, jakoby ze své pozice vidíš tam ten gap, který byl, že tady byly firmy, které ze dne na den fungovaly a nic se nestalo v zásadě. Ano, tak Pak byly tak. firmy a korporace, které prostě museli rychle re, reagovat ano, ano. A, a udělali to ano. a fungují. A teď přichází vlna nějaké samozprávy třeba. Teď, ano, ano, je to tak. Teď přichází vlastně vlna samozprávy. To co, to, co vlastně to, co vidíme, pozorujeme. A ještě vlastně to, co také vidíme, je, že že vlastně ty lidi si mnohem víc na ty nástroje zvykli, takže já mám vlastně ve svém portfoliu třeba zákazníky, kteří si uvědomili, my už nepotřebujeme tři, čtyři kanceláře nebo budovy v různých místech České republiky, nám stačí jedna nebo dvě, protože vlastně ty lidi si zvykli na tu digitální formu komunikace a my se spíš už nebudeme vracet vlastně do té, digitální, do, nebo do té fyzické kanceláře jako takové, budeme, když se, když se někdy vrátíme do toho, do toho období, ve kterém jsme fungovali před covidem, tak to už bude třeba nějaký hybridní model, tak se necháme překvapit. Díky moc za rozhovor. Taky děkuju. A to byla Lenka Nováková z Microsoftu a dámy a pánové, podcast pro účetní a můžete nás poslouchat na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, případně videoverze na YouTube. Díky moc a zase příště.